Dobrý večer. Já jsem velmi rád, že vidím tolik lidí, kteří zůstalo i po projekci. A tímto vám chci poděkovat za to, že jste i v tomto dni nabitém na Události si našli čas se tady k nám přijít. Já se jmenuji Ondřej Soukup, jsem redaktorem Hospodářských novin. Budu tu debatu se pokoušet moderovat. A na úvod, když jste viděli tenhle ten film, tak my tady máme očitého svědka, účastníka těch událostí, takže bychom večer zahájili jeho svědectvím, ať už tedy ústním, tak jak uvidíte potom i audiovizuálním. Mikita Valatovič. Hello everyone, my name is Mikita and I am from Belarus and today I would like to tell you a story about how I was detained during the first peaceful protests in July 2020 and spent 8 days as political prisoner behind bars. First of all, I want to express big gratitude to Masaryk University for supporting Belarusian people in our struggle for freedom. So in summer 2020, I received a bachelor's degree from main IT university in my country and planned my future in Belarus. I was also one of the administrator of the largest student community channel. We had 70,000 subscribers. We solve and covered problems of students of all country. On July, of 14th of July, there was one of the first largest protests. On that day, independent candidates were not allowed to participate in elections, except Svetlana Tikhanovskaya. Lukashenko thought that she was a weak candidate, and now we see that it was a very big mistake. On that day, the main candidate Babariko was also not allowed, and now he arrested for 14 years. I felt that I had to go to square to show my position, to be honest with myself, that I wasn't on the side when my future was determined. I was caught because of my inattention. Since I was shooting a video for the channel, I didn't notice one of the policemen behind me. The protocol said that the policeman approached me and kindly asked me to leave the square, and after I didn't listen him, he asked me to go with him to the paddy wagon, to which I refused again, and then disobeyed. In reality, he ran up, grabbed me while using obscene language, and dragged me into the car. I don't even name his name. The Belarusian police system is destroyed and doesn't work according to the law. So no one is protected from lawlessness. There are cases when supporters of Lukashenko were detained and arrested. Also, we have funny anecdote in my country that when policemen detained resident to which he outraged, why are you detaining me? I voted for Lukashenko. Don't lie, nobody voted to him. Inside the paddy wagon, we were ordered to knee and with our faces to the floor. Of the two paddy wagons that were filled with people, one took all people out of town and realized, and second was taken to the police. I was very lucky and I was in second one. The police randomly divided the list into two parts and the first part received only one article, second two. That is participation in protest and disobedience to the police. I was this here lucky too and I received two articles. I don't have any disobedience at all. I accidentally got into second list. When the policemen who created these protocols bring it and ask me, why
some people have one protocol and some two. Firstly, it was very funny because this man created these protocols, and secondly, it to become clear that I'm not a participant here, but only a spectator, and my life is not in my hands. If they want to put me in jail for 10 years, or beat me up, or even kill me, no one can stop it. In the middle of the night, we were transported to the prison Akrestina. You see this prison in film. We were 10 people were placed in a cell designed only for 4 people. And it was a very strong smell of homeless people inside and a closed window. We were also not given mattresses, so we had to sleep on the floor, sitting or lying on the iron bars of beds. By the way, after a week, these bars have become much softer, and then it was okay to sleep on them. Most of all, sitting in isolation, you worry about your parents because you understand how much they worry about you and what terrible thoughts they have, and you can't console them in any way. Only in paddy wagon, I sent one message to my sister. I was arrested. Everything is okay. The next time we were able to talk only when I released. The trial took place in the next cell online, and we didn't believe in justice here. Everyone had the same protocols, the same witnesses, which in fact weren't in this place in real. Out of 10 people, several received large fines and were released, and I received 10 days of arrest. This shocked me very much because I didn't expect such a big number of days. I believe that I will be free after 1 hour after judge. Also in my cell, I met my classmate. I didn't see him for 4 years, and it's very good to see him, a good place. And many other interesting people, smart and interesting people, economists, doctors, programmers. The first few days we had no toilet paper. Instead of soap, there was only soapy water, and it was very difficult to breathe in cell because of number of people inside and smell of the toilet and the lack of ventilation. It's difficult to describe how long time went on there. Political prisoners were banned from any literature, any letters, on even a paper with a pencil. We physically had no opportunity to challenge our arrest, but we studied with interest the composition of bread and any text that we could find and that we had never read in ordinary life. I tried to remember the poems that I learned at school and any songs just to somehow speed up time. We created checkers from napkins and cookies, told stories, but had no idea what is going on behind the walls. When I was released, I expected different reactions from others, but no one, absolutely no one, from those with whom I communicated, said that I did something wrong or stupid when I went to square defend my rights at that day. I left Belarus in February, and since then I haven't seen my family who have stayed in Belarus, and I'm not sure that I will be able to see them in near future. I also can't return to Belarus because I will be probably arrested. This is my short story. My life is going in a way that I couldn't even imagine, but I don't regret anything. When I am old, I will tell my grandchildren that their grandfather didn't stand aside, but fought for the future.
Nowadays, every Belarusian should choose between what is correct and what is easier. Thank you for coming here and thank you for listening. And once again, I want to say a big thank for big thank the Czech Republic and specifically Masaryk University that I and my friends feel safe today. Prosím, jestli bychom mohli pustit krátké video ještě k tomuto vystoupení. So this video about my release. And here my sister and my brothers meet me after my release. And also my sister came to Okrestina every day these 10 days and tried to send me necessary things. He get up on 5 a.m. and goes there every day. No, no video today. No. So, thank you. Already described this stand. Tak já děkuji velmi pěkně Mikitovi a přeju mu hodně štěstí a úspěchu do dalšího života. Děkuji. A už bych pozval tedy další debatující, paní Kateřinu Šmáčkovou, čerstvě soudkyně soudu pro lidská práva ve Štrasburku, Sergeja Smatryčenka, bohemistu a takovou dobrou duši a spiritus agens česko-běloruských kulturních vztahů. Tak a třetí je Andrej Kalatau, já už vidím, tak další z běloruských studentů tady na Masarykově univerzitě. Takže prosím. My jsme se teďka po té projekci krátce bavili o tom, co jste vlastně viděli, protože ten film samozřejmě zahrnuje vlastně jako relativně krátký úsek. Odhadoval bych, že tak někdy v polovině září vlastně už to nahrávání skončilo a v mezičase se odehrálo spousta dalších událostí. A já bych možná tedy se nejdříve zeptal Sirhe, co se vlastně stalo s těmi lidmi, které jsme vlastně teďka hodinu a půl sledovali na plátně, kde jsou a co se stalo s těmi dalšími aktivisty, kteří tam na těch záběrech z toho srpna vypadali tak strašně jako optimisticky. Asi se sluší říct na začátek, protože ne každý to mohl pochopit, že se jedná o 3 herce, respektive 2 herce a jednoho bývalého herce. Že to jsou herci, to jste pochopili určitě, ale asi ne každý ví, že se jedná o Běloruské svobodné divadlo. To je dost slavné divadlo, které existuje víceméně v podzemí, vlastně už od svého založení, někdy před 15 lety. A já si vzpomínám třeba, teď ve filmu jste to viděli, že v Bělorusku jejich představení probíhají, jak v Bělorusku, nebo probíhaly, jak v Bělorusku v takových
nějakých garážových nebo v nějaké opuštěné továrně, prostorách a po celém světě to jsou vlastně přední divadla, nejznámější po celém světě ve Spojených státech, ve Velké Británii a tak dále. A já si pamatuju, že před těmi 12 zhruba lety jsem měl trošičku, spolupracoval s nimi. Konkrétně tam přijala malá skupinka Čechů, která tam odehrála protest Havlův v jejich takové chaloupce malé. Tenkrát to ještě nebyly takové velkorysé prostory, ale malá chaloupka na kraji města, kde vybourali zeď mezi pokojí a tak vlastně se zvětšil ten prostor. Ale zpátky k té konkrétní otázce, takže ti herci. Ti dva kluci, Pavel a Denis, oni jsou hudebníci, kromě toho, že jsou herci a hrají v dost známé takové punkové kapele Rozbité srdce pacana. A někdy, to už nepamatuju přesně, zhruba v únoru, v březnu, během jednoho klubového koncertu byla celá kapela komplet společně i s diváky, posluchači, zadržená a po, zase nepamatuji, kolik dní v tom za mřížemi strávili, 15 až 30, bych řekl, protože vlastně tam se mluví o standardu 15 dní, na kolik dní máš trenky nebo na kolik dní máš ten toaleťák, jo, na 15. To byl standard během voleb, ale ten zákoník v Bělorusku se změnil někde v tom únoru, březnu a teď je ten standard spíše 30 dní. Tak já si nepamatuji vlastně, jestli si odseděli všichni 15 nebo 30. A pár měsíců na to, když proti účastníkům, jenom účastníkům protestů, začali zahajovat trestní řízení, ne správní, tak a hrozilo i jim, že dostanou víceleté tresty, tak všichni vlastně vycestovali i s rodinami a momentálně se zdržují v Kyjevě. A ty kluky vlastně jsem viděl relativně nedávno v Praze, protože díky tomu, že jsme tam nebo jsme se účastnili Světa knihy, tak jsme tu kapelu celou mohli pozvat. To je další epopej s vyřizováním víz. O tom teď nechci moc vyprávět, ale to byl taky velký úkol dostat je sem. Takže jsou v exilu. Děkuju. Já se musím přiznat, že já jsem také byl v Svobodném divadle ještě před nějakými 10-12 lety a bylo to teda skutečně jako zážitek, protože to byla vlastně jako hrozná konspirace, kde se to bude a bylo prostě domluveno, že prostě v 6 hodin člověk měl čekat na nějaké autobusové zastávce. A prostě každých 10 minut tam přicházela jako jedna holka a říkala, jdete na divadlo? Tak pojďte, a teďka nás vedla nějakýma dvorama zadu. Ale ve finále jsme skončili v tom přesně tom domečku, o kterém mluvil Sergej. Takže to je skutečně jako legendární divadlo, jak jste viděli vlastně toho Koliucha Liezina, režiséra. S Jirou Karliadou, tak oni žijí vlastně už 10 let, mají politický azyl ve Velké Británii a skutečně to zkoušení, a ty ostatní vlastně zůstali celou dobu v Bělorusku a to zkoušení probíhá tak, jak jste viděli, prostě přes ten notebook jako a webovou kameru a nacvičili takhle snad 8 nebo 10 představení. Tak, já bych předal slovo dále a zeptal bych se Andreje, který tady
studuje na fakultě sociálních věd a právě porovnává Lukašenkův režim, jestli tedy, co by odborník má nějaké vysvětlení, proč vlastně, když loni v srpnu skutečně do ulic vyšly deseti, ne-li statisíce lidí a nebyl to jenom Minsk. Já osobně jezdím do Běloruska do nějakého roku 99 a nikdy v životě jsem nic takového neviděl. A skutečně to vypadalo, že to prostě nemáš, nebo že se prostě něco radikálně změní. Dneska jsme v takové té jako kocovině, kdy veškerý politický život v Bělorusku je zadupán do země. Zrovna včera jsem četl zase nějakou zprávu, že odsoudili nějakého chlapika jenom prostě za to, že poslal své vlastní manželce přes Messenger prostě odkaz na nějaký článek, který mezi tím byl prostě uznán jako extremist. Takže moje otázka zní, čím si vysvětlujete, že prostě ten režim je takhle stabilní, že ustál i tyhle ty protesty? Well, the purpose of electoral revolution is to disintegrate apparatus, state apparatus. And we all know that this state apparatus didn't disintegrate. And we can ask why it happened, why apparatus still very strong, and this apparatus still brings terror in my country. I can look on this issue by several sides. The first, Lukashenko was well prepared to this revolution. Before revolution, the apparatus and the person Lukashenko adopted a war doctrine. According to this war doctrine, all wars will begin with internal riot or internal revolution. During all elections since the last century, he mobilized army, he mobilized special forces, GDP, and this war doctrine allowed army to participate in internal riots. In August, he mobilized army, we know this. Before elections, he even didn't speak with people, he spoke with special forces. He propagated the idea that the future opposition leaders will sell country to NATO, to European Union, and we all together, like special forces and Lukashenko, should save the country. He created several special forces camps during his presidency in Belarus. One of them in Vitebsk, another near Minsk. And the special forces also were well prepared to beat people. They have weapons, helicopters. So we see that he really established good networks and connect army to beat people on the street, save the country. And the next question, why these people believe him? As I know, this apparatus is very closed organization. I can just tell one story from my experience. I participated in several political campaigns, and one time I was invited to municipality in my small city. And one man official said to me that I will never be accepted in my local town. I will not have any jobs in museums, university, local university, schools, because of my CV. So I believe that they control people, they have a very good surveillance, they have a very good checking on the
checking machine on the internet, and this apparatus is very loyal to Lukashenko. This apparatus is very ideological prepared for this. These people believe him. These people doing everything that he needs. The next question. So how can we disintegrate this apparatus? So it's still open to us. We really don't know how it can happen. Also, the third aspect of his well-preparing before revolution, it was agreement with Kremlin. After Ukraine Euromaidan, he signed agreement with Kremlin that Kremlin will help him if any problems with opposition, with revolution will happen in the center of Minsk or in other cities. So it's three aspects on my side, I think. It's a network of special forces, war doctrine connected with NATO, like, let me say, danger and future position, right? And also this very loyal apparatus and Kremlin support. Děkuju. Tak já myslím, že se k tomu ještě potom v průběhu diskuze určitě dostaneme. A teďka bych se chtěl zeptat paní Šimáčkové, protože často lidi po té, co se podívají na takovýhle film nebo jiné věci, tak říkají, pro boha, jak je tohleto vůbec možné? Jak je možné, že v 21. století v Evropě? Jak prostě, proč nemáme nějaké jako páky tomu zamezit? To přece jako nejde. Takže moje otázka zní, co z právního hlediska, z mezinárodního práva vůbec lze a co naopak nelze? Děkuji za otázku. Tam je důležitá ta pozice Běloruska, které vlastně nepřináleží do žádných standardních evropských struktur, jako jeden z mála států, protože i třeba ostatní země bývalého sovětského bloku patří, bývalého sovětského svazu, jsou příslušníky Rady Evropy, podepsali aspoň Evropskou úmluvu o ochraně lidských práv a základních svobod a sice všichni třeba političtí vězni se stejně třeba v Rusku nebo v jiných státech tohoto typu nedovolají spravedlnosti, ale minimálně je tam jako nějaká kontrola ze strany třeba Evropského soudu pro lidská práva. Bělorusko spolupracuje s Radou Evropy, ono má takovou zvláštní pozici, že je přidruženým členem a já tedy z titulu svého působení v Benátské komisi, což je jeden z orgánů Rady Evropy, jsem i v Bělorusku byla a právě jsme se zabývali i v roce 2020, to znamená v minulém roce, když byly přijaty nové trestní zákony, které navazovaly vlastně právě na ty demonstrace, které proběhly. Konkrétně tedy to byly vlastně úplně nová reakce na ty pokojné demonstrace a potom se tedy sankcionovali členové koordinační rady. Takže k tomu jsme se velmi kriticky vyjadřovali. Potom tedy ještě okolo roku 2010 jsme se také vyjadřovali několikrát, protože tam zase byl útok na nevládní organizace, ať už to byla Helsinský výbor, který známe i teda třeba z doby komunismu od nás hodně, protože právě vlastně je to organizace OBSE, čili Organizace o bezpečnosti a spolupráci v Evropě, která také Bělorusko je členem tady téhle organizace a proto vlastně ta opozice se dovolává dodržování alespoň těchto zásad, podobně jako se Helsinský výbor dovolával i v komunistickém Československu. A potom tedy tam byly nějaké novinářské asociace, vůči kterým se také jako trestně právně zasahovalo. A vlastně i předtím jsme nějak poskytovali nějaké rady, protože na začátku 90. let jsem měla pocit, jako někdy 93, 94, 95, tam to jako vypadalo, že to Bělorusko chce nějakým způsobem demokratizovat a konzultovalo s Radou Evropy
organizační věci ústavní a konzultovalo nějaké volební otázky. Jo, ale třeba u těch voleb 2020 už bylo teda zřejmé, že se chystá jako nerespektování dokonce i vlastních volebních pravidel, protože vlastně se ani nepřipustilo, aby tam byli pozorovatelé z OBSE. Takže to bych řekla, že je vlastně ten evropský pohled, ale Bělorusko je členem Organizace spojených národů a je signatářem Mezinárodního paktu Organizace spojených národů o lidských a občanských právech, podobně jako i Československo v době komunismu bylo. A samozřejmě pro ty režimy tyhle ty závazky nejsou tak problematické, protože tam není soud, který by vymáhal jejich dodržování. Nicméně Bělorusko několikrát bylo tedy v uvozovkách odsouzeno i Výborem pro lidská práva v Ženevě. Takový nejsilnější případ byl z roku 2010, čili tam je vidět, že ta opozice, to nebylo jako náhle vzedmutí, ale že tam pořád jako nějaká opoziční činnost se děje. A to byl tedy vůdce opozice, tehdy se jmenoval pan Marinich, doufám, že vyslovuji dobře. A právě on tedy byl vystaven až jako mučení ve vězení poté, kdy byl zadržen, takže zase bylo několik i rozhodnutí právě proti útlaku vlastně politických odpůrců režimu. Takže tohle byly jako takové reakce mezinárodního společenství, ale mám pocit, že se hodně teďka, hlavně v rámci Rady Evropy, mluví o inspiraci takzvaným Magnitského zákonem, což je zákon, který byl přijat v době Obamovy administrativy, a ten pan Magnitsky to byl ruský právník, který byl vlastně upozorňoval na nešvary vlastně Putinovy vlády a byl umučen vlastně státními orgány, ale i konkrétními lidmi, kteří v těch orgánech působili. No a právě ten Magnitský zákon směřuje k tomu, že lidé, kteří se na těchto vlastně zločinech proti lidskosti podíleli, tak vlastně nesmí cestovat do těch zemí, které mají tyhle ty zákony, a vlastně může se vůči těmto lidem a jejich firmám přijmout i hospodářská opatření, to znamená nějaké ekonomické blokády, ale třeba i vyvlastnění. Takže si myslím, že tohle je teď taková debata, myslím, že Evropská unie už nějaká opatření přijímá konkrétnější, ale přece jenom na úrovni té Rady Evropy a těch konkrétních členských států se uvažuje právě o tom, zda tohle by nebyla alespoň nějaká cesta. Když se ptáte na nějaké to pozitivní řešení, tak vlastně nějaký typ ekonomické, ale i osobní blokace, aby prostě jsme nepřijímali ty lidi, kteří se doma podílejí na zločinech nebo na trestných činech proti lidskosti. Tak ono, nakolik se pamatuje, vlastně taky Evropská unie, když vyhlašovala několik vln těch sankcí, tak tam byly i právě konkrétní jména od Lidie Jirmošinové, jak v tom filmu právě křičeli tu bábu Lídu do Antonu, tak to je, já už ani nevím, jak dlouho ona je předsedkyní volební komise, ale podle mě ještě z hlubokých 90. let. A další. Tak já bych vyzval vás možná se ptát, co vás nejvíc nezajímá. Jestli má někdo dotaz? Jestli ne, tak já mám ještě připravené. Jo, tak. Jo. Slyšíte mě? Jo, v pořádku. Ale možná je to lepší kvůli tomu překladu. Děkuju. To je jenom taková kontrolní otázka, že vy jste mluvili, že o těch třech hercích, a kolega, mluvám si, že jsem zapomněl vaše jméno, zmínil jen příběh těch dvou členů kapely, tak mě ještě zajímalo, jaký osud té paní herečky, co tam měla to manžel a dítě. Všichni jsou v Kyjevě. To jsem řekl, že jsou všichni v exilu. Vlastně ona se jmenuje Marina Jurevič, byla zamrzlá, teď vdana Jakubovič.
tak o ní o jediné jsem si nebyl jistý, jestli vycestovala nebo ne, ale nedávno právě v souvislosti s dnešním večerem jsem je kontaktoval všechny, jestli by náhodou nemohli přijet, ale mají zrovna zkoušky. Takže jsem se dozvěděl, že je taky v Kyjevě. Tak jo, děkuji. Ještě nějaké otázky? Já špatně vidím přes ty světla, tak když tak to není, že bych vás chtěl ignorovat. No, tak ano. Yeah. How did the theatre company and the film come together? The two scenes in particular, the scene with the rehearsal and the policeman patting down the guy. It was actually with love, it looked like, almost. And it was sort of so perverse, because you knew what the intention was, but it was extremely powerful, that scene of the policeman patting down with love. And then obviously the crucifixion at the end was extremely powerful. How did all of that come together with the film? Is that outside the remit? Yeah, or maybe how does it affect define the scene that is going on right now? How does that relate to what is happening right now? Yes, I remember it was days after the brutal days when we all fought against police in Minsk, in Pinsk. And only women, only Belarusian women, took the streets and they tried to pacify both sides. So it was real fact that a girl just embraced a police man, and just my emotion. I remember when I asked my friends, what do you think if a woman with flowers embraced a policeman and stayed together? It was rejected from all sides of my friends. So we didn't understand this behavior because we already knew at the moment they killed a lot, several people during protests the first days. And this pacific action was rejected by my friends just for this. Já bych to možná ještě doplnil, protože to je jeden taky ze zajímavých momentů. Viděli jsme vlastně i v tom filmu jeden z těch jako ženských pochodů. Ty se konaly, myslím, že každou sobotu, jestli si to dobře pamatuju. A docela to, a přinejmenším zpočátku proti něm policie téměř nezasahovala, nebo rozhodně jako nezasahovala v porovnání v tom, jak zasahovala proti jiným. A mě to právě připomnělo, že vlastně ta role žen v tomhletom protestu a obecně v běloruské společnosti, kdy, jak Andrej říkal, že jedna z největších chyb, kterou Lukašenko udělal, tak že dovolil kandidovat Světlane Cichanouské, která byla vlastně žena v domácnosti, a on se jako vysloveně, otevřeně jí vysmíval, prostě jako říká, co tyhle ty ovečky prostě jako nejsou, jako jak si můžou pro Boha jako představit, že by byli prezidenti. My máme tolik pravomocí, jako že já to sotva zvládám, když tyhle ty chudinky, kdyby se zhroutily. Pak se ovšem ukázalo, že tady to byla skutečně chyba, a z těch vlastně tří dam, které vedly tu závěrečnou kampaň prezidentských volbách, Cichanouská, Cepkalo a Kalesnikava, tak vlastně i Maria Kalesnikava zůstala vlastně, prostě odmítla pokus o její deportaci ze země, roztrhala svůj pas. Teďka se připravuje na odvolací soud, dostala 13 let.
A já jsem před pár dny mluvil s její sestrou a jako obě dvě jsem si říkal, teda to Lukašenko neudělal dobře, že se znepřátelil jako takhle energické ženy. Já bych se tě, Serhii, zeptal, jaká je vlastně podle tvého názoru vlastně role žen? Je to jenom prostě můj cizácký pohled, že ve skutečnosti to není jako tak důležité, nebo skutečně v tomhle leto, nebo respektive loni, se to poprvé nějakým výrazným způsobem projevilo? To jsem teda ten povolaný. Já na to nahlížím jako na přirozenou věc. Já si myslím, že ta společnost opravdu, a to zaznělo i v tom filmu, jeden z těch automechaniků říkal, že ta policie vždycky hledá odpověď na nějaké akce té společnosti, ale ta společnost, ten národ vždycky vymyslí něco nového. Tak když už prostě postih byl za každý krok, ale právě, že si sám řekl před chvilkou, že těch ženských pochodů se moc nezasahovalo, tak postih byl především vůči mužům, a to jste viděli i ve filmu, jak pouštěli z toho a Kristina ženy, tak ty se usmívali, jo? A pak s jakými tvářemi vycházeli ti muži, protože vlastně ti většinou celou dobu, celé ty dny, co tam strávili, byli biti. Non-stop, nebo prostě mučení. Já neříkám, že ženy ne. Taky máme dost svědectví i o mučení, strašlivých mučeních páchaných na ženách, dívkách. Ale prostě aspoň ze začátku většinou právě to násilí směřovali především proti mužům. Tak já myslím, že to je přirozené řešení. Jo? A to najdeme nejenom v Bělorusku, ale v hodně zemích, co já vím, Kuba nebo prostě v jakýchkoliv režimech. Ale tak já bych trošku, když jsme byli u té policie, tak já bych tady taky poznamenal malinko, že ti policisté, kteří vlastně podali demisi nebo odešli vlastně od policie v průběhu těch protestů, nebo nedej bože veřejně prostě nějak nahrali video nebo ještě něco, že odcházím, protože se nechci podílet na tady těch věcech, tak pokud neodjeli do ciziny včas, tak většinou jsou ve vězení dneska. No a u těch žen, vlastně si myslím, že zkrátka je to přirozená věc. A já, o roli žen jsme měli vlastně na světě knihy, o kterém jsem už zmiňoval. Tam jsme měli velkou delegaci spisovatelů z Běloruska. 12 lidí přijalo plus novináři, co působí v Praze, běloruští novináři, takže tam byla opravdu velká běloruská delegace. A tam jedna diskuze byla přímo zasvěcená té roli žen. Tam jsem bohužel z pracovních důvodů vytížený jsem byl jinde, nebyl, ale co jsem se doslechl od samotných účastníků, o čem tam debatovali, tak přišli vlastně na to, že je to spíše mýtus trošičku, jo, že přemrštěná role žen. Je to prostě vidět, no, asi nebudu to rozvádět už. Dobře, děkuju. Tak nějaké další dotazy? Já mám dotaz, vidím. A jo, pardon. Můžu mluvit, nebo ne? Jestli můžu tady mikrofon, aby se to překládalo. Já mám otázku. V tom filmu, a vy už to taky zmínili, byla vidět hodně taková optimistická nálada, takový jako zápal, nadšení. A já bych se chtěla zeptat,
Když to dáme do kontrastu s tím, jaká nálada v Bělorusku je teď, tak co se třeba změnilo, nebo jaký jsou teď aktuální nějaký postupy toho odporu? Jakožto člověk, co do toho moc nevidím, tak mě to takhle zajímá, takhle jakoby obecně to zhrnout, možná vztáhnout na aktuální dění. Děkuju. At the moment, even ecological NGO in Belarus closed. All media, independent media in Belarus closed. Around 1,000 political prisoners we have in Belarus. We have news from Belarus that each day some activists, even some people who made comments on Facebook or social networks against power authority, they go to prison. But another side of this situation, we have a preparation of, let me say, Day X. It's a strategy of opposition, Svetlana Tikhanovskaya, Valery Tsepkala, our Warsaw Latushka office. Day X means that we expect a huge strike in country and try to connect workers around the country. We expect a huge cyber attack on apparatus, and we expect a huge protest on the streets. So till today, maybe it may take months, maybe a year, we all prepare to Day X. Tak děkuji. Ještě nějaké otázky? Děkuji. Já bych se chtěla pýtat tiež na současnou situaci, a teda, co si naši hostia myslí ohledně současné situace na bělorusko-polské hranici, kde teda dopočula jsem se, že jsou vlastně utečenci nahnaní za běloruskou hranicu, ale nie sú pustení do Polska a teraz tam už aj umrzli niektorí vlastne k smrti. A mňa by zaujímalo, aký by mali k tomuto, čo si naši hostia myslia, ako by sa k tomuto mala postaviť Európska únia a aké kroky by sme mali poskytnúť k tomuto zorchestrovanému manéru pravdepodobne. Ďakujem. As we know, today we had another calling from Merkel to Lukashenko. They negotiated about this situation, and they want to create a special team, European and Belarusian team, which will resolve this problem on the border. The first part. The second part, all immigrants were put on the building by Lukashenko police, and as I know, they are safe right now. I just can ask maybe audience. I don't know what happened next with this situation, because we can consider this situation as a hybrid attack by Lukashenko to Europe. At the same time, there are people, for instance, I empathize them, they suffer, and it's a very big problem to Europeans, politicians. Should or shouldn't they negotiate with Lukashenko at the moment? And Merkel called him. As we know, Warsaw today, the official position of Warsaw was like that. They say that we will not participate in this negotiation process when Merkel doesn't ask us about what will happen next. So it's very difficult, I think. But I see this immigration situation on the border as part of hybrid attack, of course. We will have a referendum on February, maybe in a bit later.
And as I already told you, his idea was to connect like mobilization of army, like put on the agenda another problems and hold a referendum during this crisis on the border. No, jestli teda ti uprchlíci v tom pásmu nikoho budou muset vydržet do února, tak to teda potěš pánbu. Každopádně já bych to ještě předal slovo paní Šumáčkové. Já bych se k tomu možná také vyjádřila, protože tady už na území Polska platí úmluva o ochraně základních práv a lidských svobod a v podstatě státy mají pozitivní povinnosti, co se týče všech osob nacházejících se na jejich území, minimálně v oblasti ochrany těch lidí před smrtí, to znamená chránit jaksi lidi, jejich právo na život a jejich právo na, dejme tomu, důstojné zacházení, respektive platí tedy zákaz nelidského a ponižujícího zacházení, což není, jakoby, že by se ten stát se, jako samozřejmě to Polsko se ničeho nedopouští vůči těm lidem, ale znovu říkám, že právě proto, že jsou to ta nejsilnější práva, tak tady vzniká státům i určitá pozitivní povinnost. My jsme si vědomi toho a asi to je nespochybnitelné, co tu říkal už kolega, že samozřejmě přesně to je ten účel toho, proč ti lidé jsou sem posíláni, aby vznikly konflikty v naší společnosti. A pořád ale si myslím, že ať už jsou ty důvody jakékoliv, tak vlastně to nás nezbavuje naší povinnosti, nebudu teď mluvit o humanitě a o hodnotách, na kterých naše společnosti stojí, ale čistě o právních závazcích, které všem členským státům Rady Evropy vyplývají z Evropské úmluvy. Takže to bych jen řekla, že to určitě se vztahuje vůči všem, tedy i vůči Polsku. Já zase nechci za sebe dělat chytrýho, jak se říká, ale a vůbec se nevěznám v nějakých politických věcech, právě proto se snažím věnovat kultuře. Nicméně ta humanitární stránka je mi blízká. A právě jak řekla paní Šimáčková, že úkolem je taky rozdělit společnost třeba v Polsku, ale bohužel já pozoruju taky přes internet především samozřejmě, pozoruju, jak se rozděluje i společnost Bělorusku, o které jsme v souvislosti tady s tím vzedmutím vlastně protestním mluvili, že se narodilo nové Bělorusko, zpátky už cesta není, ale teď i mezi těmi lidmi vidím, že mnohým je právě ta humanita cizí. Jo? Pro sebe ano, ale pro cizí už nebudeme brát ohled, proč jsou tady. Prostě jsou to cizinci, kteří nám zase sekají tady stromy. A to, že byly takové známé záběry, jak tam sekají stromy, aby se zahřáli, nebo nevím. Ale to, že třeba ve velkém se zvětšili sekání lesů, těžba lesa v Bělorusku a vývoz, průmyslový vývoz za poslední desítky let, protože je to jedna z mála sfér, která, nebo jedna ze sfér, která není sankcionovaná. Jo? A Bělorusko musí těžit z něčeho peníze. Tak to už těm lidem zase komentátorům řeknu to tak, nevadí. Tak to mě dost zasáhlo. Tak děkuji. Ještě nějaké otázky? Já tamhle vidím uprostřed. Já mám otázku na sousedící státy, na Ukrajinu, Pobaltí, Polsko, jestli se nějak zapojili v těch protestech, jestli nabídli nějakou pomoc Bělorusku, nebo jestli se úplně stranili.
As I remember, Lithuania was the first country which really support us on political level or just the social level. They provided like places for our opposition leaders. They provided two safe places for them, for instance, for Tikhanovskaya. The next country that really helped us, it was Poland, Latvia, Ukraine. Zelensky like was not very direct on the first time, but during several months he declined and he rejected Lukashenko as a president. And we at the moment have a lot of our people in exile in Warsaw, in Kyiv, in Vilnius, in Latvia too. So this country still make a very big contribution to support people in Belarus. Což třeba v praxi vypadá tak, že když právě přijela paní Tichanovská na návštěvu do Prahy, tak vlastně ona má litevskou státní ochranku. No, to je, oni vlastně dali ten status jako téměř jako de facto politické persony. Polsko třeba výrazně uvolnilo vydávání víz. Jsou tam vlastně jako humanitární víza, protože problém je s udělováním politického azylu. To bych potom poprosil paní Šumáčku ještě doplnit, protože v okamžiku, kdy žádáte o politický azyl, tak to je poměrně jako dlouhá procedura. A znám dost lidí, kteří prostě o to vlastně nikdy žádat nechtěli. Oni se potřebují na chvíli jako víceméně schovat, doufají, že třeba za pár měsíců to přejde nebo něco takového, nebo potom získají nějaký způsob, jak legálně zůstávat v té zemi, aniž by museli prostě projít celou tu proceduru, včetně toho uprchlického tábora, a pak než se to, tak vlastně nesmíte pracovat, nesmíte opouštět zemi a tak dále. Takže v tomto ohledu to Polsko, myslím, že jako je velmi pozitivní příklad, a já jsem byl na začátku léta vlastně ve Varšavě, tam prostě běloruský dům v centru Varšavy, jsou tam vlastně tisíce lidí a je to poměrně jako ta komunita je tam velmi živá. Takže já bych poprosil paní Šimáčkovou ještě k tomuhle tomu. Česká republika je velmi zdrženlivá, co se týče jakýchkoliv rozhodnutí o politickém azylu, ale ještě bych řekla, že dejme tomu k těm křesťanským zemím je tedy vstřícnější než jinam. Nicméně sama ještě jako soudkyně Nejvyššího správního soudu jsem docela s podivem viděla, protože samozřejmě těch občanských protestů probíhalo v Bělorusku dost průběžně po celou dobu. Jo, to nebylo jenom to poslední vzepětí. A právě když jsme rozhodovali nějaký případ, tak to byli studenti vysoké školy, kteří se účastnili takových těch aktivit, tak jak si je pamatujeme ze 70. 80. let minulého století. To znamená, právě chodili do těch divadel, chodili na nějaké demonstrace a podobně. A nebyli třeba jako dlouho žalářování, tam to bylo vždycky jenom pár dní nějakého zajištění a potom je propustili. Nicméně už jim jako říkali, že vyhodí ze školy a podobně, a proto když měli první možnost vlastně vycestovat, tak přijeli do Česka a vlastně tam tedy ani na ministerstvu, ale ani dokonce na městském nebo krajském soudě nedostali tedy nebo nedali jim za pravdu. Až teprve, když jsme rozhodovali na Nejvyšším správním soudě, tak jsme vlastně vyšli z toho, že je poměrně zřejmé, že ti lidé buď budou žít svobodně podle svého politického přesvědčení, ale pak vlastně začnou být politicky perzekuováni ještě mnohem více, než byli dosud. Takže vlastně to rozhodnutí jsme rozhodovali až u nás. A spíše, co je zajímavé, tak já jsem se trošku konzultovala s kolegy z Kanceláře veřejného ochránce práv a právě tu strategii toho, že jsou k nám vlastně nějakým způsobem do
východní Evropy, zejména tedy do Polska, ale třeba i do České republiky, jakoby posílání cizinci cestou přes Minsk, tak to vůbec není úplně aktuální situace, protože oni měli zkušenost, že právě už se jako dopátralo ministerstvo vnitra vlastně toho, že jakési organizované posílání cizinců do těch našich zemí už bylo činěno dříve, že to není úplná novinka v tuto chvíli. Ale nutno říct, že třeba když to byli lidé ze Sýrie, kde bylo poměrně jasné, že pocházejí z oblastí válečných, tak tedy jim i nějaká, nebyl to azyl, ale doplňková ochrana byla udělována ministerstvem. Ale že už tam bylo vidět nějakou tu koordinovanou činnost, aby nám sem byli tedy cestou přes Minsk posílání uprchlíci, zejména ze Sýrie. Děkuji, já bych ještě zaznělo to od Andreje, že tedy taková ta hlavní centra běloruské politické opozice jsou Vilnius, Varšava, Kyjev, Sergij, a když by se to vzalo ne politicky, ale kulturně, kde je ta běloruská diaspora jako nejsilnější? To je zase těžká otázka. Objektivně být nemůžu. Samozřejmě, ale kulturní diaspora. Rozhodně toto odpověď na to vyplývá samozřejmě vůbec z početnosti té diaspory. Víceméně procentuálně tak si kulturní aktivita se bude projevovat. A jelikož nejvíce asi těch Bělorusů vůbec je v Polsku, a vlastně jsme u toho Polsko, možná teď nevím, neumím vyjmenovat to pořadí, první, druhé, třetí místo, ale samozřejmě Polsko, Litva, Ukrajina, Kyjev především, tak asi tam. A je třeba říci, že dost i nejenom lidí, ale samozřejmě i kulturních organizací nebo NGO taky našli zázemí právě v těchto zemích. Buď se zorganizovali sami, anebo jim v tom pomohly právě místní úřady, nejrůznější na úrovni státu, města a tak dále. Ale kromě těch tří, jaksi víceméně tradičních, napadá mě, nevím, třeba Německo celkově, a tam už to není jenom Berlín například, Mnichov, ale vůbec víceméně, řekněme, univerzitní centra, což taky souvisí i s činností jak učitelů, tak profesorů, respektive akademiků, kteří byli přijati různě na různých univerzitách, institucích a podobně. A často ti akademici vlastně se nevěnují pouze vědě, ale jsou často činní i kulturně. Ale i Česká republika, já myslím, že nezaostává. Početně je zde Bělorusů méně samozřejmě, ale zejména v Praze, kde je Bělorusů nejvíce logicky, tak tam zrovna dneska třeba v Praze probíhá koncert, běloruský koncert v nějakém klubu. Takže taky je aktivní. Naše ambasáda, pokud se ptáš na naši ambasádu, tak nebo narážíš ambasáda nezávislé běloruské kultury, tak to je vlastně paradoxně, to není česká, není to běloruská organizace, to je český projekt, který dělají Češi. Já jsem tady vlastně jediný Bělorus, kdo tam jak si funguje v rámci té organizace, ale tak napůl Bělorus, já přeci mám už i české občanství, takže máme prostě jinou náplň, řeknu. No tak my jsme prostě něco trošku jiného. Já už jsem se obával, že tě takhle jako nahrávám, aby si mohl prostě udělat trochu reklamy, že z falešné skromnosti vůbec nic neřekneš. Tak no, naštěstí to dobře dopadlo. Tak jsou ještě nějaké otázky? Tady vidím. Uh,
Dobrý večer. Krátká otázka. Jaký máte názor na vytvoření nějaké ambasády nezávislých běloruských sil? Jestli si myslíte, že je to něco, co je v České republice nutné? A konkrétně na paní Šimáčkovou, jak by to mohlo být ukotvené? Jestli je třeba možné, aby taková ambasáda dostala diplomatický status? Jestli je tady už nějaký precedent, jak to právně ošetřit? Děkuju. Tak já jenom pro kontext, vlastně je to projekt, že by jako vlastně vznikla ambasáda prostě paní Cichanouské v Praze s nějakým statusem, není úplně jasné. A v současné době se o tom jedná jako s ministerstvem zahraničí a s dalšími úřady. Zase to ani tak není otázka mezinárodního práva, ale to je otázka skutečně vlastně dohody mezi představiteli té opozice a konkrétním státem. My jsme to samozřejmě v našich dějinách zažili třeba v době druhé světové války, kdy také jsme měli různé tedy vlastně představitele různých okupovaných států, kteří měli své velvyslanectví, a tam to ani nebylo ukotveno v mezinárodním právu, jako spíše z rozhodnutí vlastně těch zemí, na kterých vlastně ta reprezentace působila. Takže to je vlastně spíše téma těch oboustranných politických dohod, ale je nutno zase si uvědomit, že samozřejmě pokud jsou to opoziční síly, které jsou vnímány jako nepřátelské v té zemi, tak to bude vnímáno jako nepřátelský krok vůči té konkrétní zemi. Nutno říci, že Bělorusko není tak velká země, že by jaksi nás to vystavilo nějakému geopolitickému nebezpečí, takže asi u těch hodně velkých států by to byl větší problém, než by to byl problém právě v tomto případě. A jako nějaké takové gesto si dovedu představit a určitě to precedenty má. Tak já bych se zeptal ještě Andreje. Chtěl byste tady mít opoziční ambasádu a k čemu by to mohlo být dobré? The first question for if it happened, who will be a representative of Belarusian people in this embassy? I think it should be a very big long process of reparation. First of all, it's a round table between our center of positions in Warsaw, in Riga, in Vilnius. And then we can decide who will be a representative. Yeah, of course, it can be very useful for people in exile to manage all their Belarusian issues in the Czech Republic, for instance, with the independence embassy rather than Lukashenko embassy. Let's see what will happen. As I know, Tikhanovskaya office in Vilnius already has a diplomatic status, if I'm not wrong. Dobře, tak děkuji. Tak tamhle vidím další otázku. Dobrý večer. Já bych měl dva dotazy. Jeden jsem se chtěl zeptat, jestli se daří nějak monitorovat ty zločiny, které se tam dějí, včetně osob, vyšetřovatelů, soudců, kteří takhle soudí. A jestli existuje nějaký, jako byl v době Československa výbor na obranu nespravedlivě stíhaných, který by nějak garantoval, že se ty jména, ty osoby, které jsme viděli třeba ve foaje nahoře, nějak nestratí, kde může ten režim třeba mít aspoň nějaký respekt k tomu, že my o nich víme, nebo že o nich vědí důležité instituce i právní prostě ve světě pro nějaký budoucí třeba tribunál, nebo prostě, aby se ti lidé nestratili a nezametli se ty zločiny nějak pod koberec. A druhý dotaz je, jak tomu můžeme tady tomu složitému problému pomoct my tady. Jako každý za sebe, abychom si to tak neříkali jenom tady v té asi
takové nějaké sociální bublině v podzemí, jako v kryptě tady Kina Skaly, ale něco pro to mohli udělat, jestli je nějaká možnost. Děkuju. Tak já než předám slovo Andrejovi, tak jako moderní technologie poskytují různé možnosti a nedávno vlastně byly zveřejněno nějaká, myslím, že 60 nebo 80 giga různých jako dat z právě z doby toho loňského srpna, vlastně radiová komunikace, policie a tak dále. Takže tam myslím, že budoucí jako tribunál bude mít toho na zkoumání více než dost, ale Andrej by asi byl povolanější. Thanks to our hackers in Belarus. We have a lot of materials regarding those who was involved in this terror. We already know people who even call police during the protest. You can open our online map. We know each other address of these people. We know their number of passports, their photos. We have interviews of those who were persecuted by them. So day to day, this our database is very big, and we don't have a problem to know who are our neighbors and who was main actors of this terror in Belarus. Tak a druhá otázka, možná tedy pro oba zbývající hosty, co si myslíte, že Česká republika, a nejenom jako stát, ale jako společnost, jako jednotlivci, můžeme dělat pro to, abychom nějakým způsobem pozitivně tu situaci ovlivnili? Tak, kdo chce začít? Já řekla jednu myšlenku, která zase dnes jsme zrovna debatovali s mými asistentkami, protože jsme byli všichni v práci, o právě těch událostech, ke kterým teď dochází na bělorusko-polské hranici. A dospěli jsme k závěru, že obecně česká veřejnost se podle mého názoru velmi málo zajímá o světové dění. Vlastně jsme hrozně moc zacíleni na ten náš rybníček a pak to samozřejmě může vést k tomu, že občanům našim nepřipadá důležité se angažovat v těchto otázkách. Takže když se ptáte, co já si myslím, že je první, tak skutečně zvýšit informovanost o tom, co se vlastně ve světě děje a jaká je konkrétní situace. A vlastně také jste to pojmenoval tak, že nás vlastně zajímají ty zločiny těch osob a potom ty oběti. A v podstatě to jsou jasné státní politiky, které tedy, pokud občané budou dobře informováni, tak by je asi poptávali. Pokud jde o ty lidi, kteří se podílí třeba na mučení a na nelidském zacházení, anebo organizují politické persekuce, tak znova říkám, že existuje ta možnost toho hnutí, těch magnického zákonu, jako ten příklad. To znamená, že vlastně bychom měli uvažovat o tom, jakým způsobem třeba blokovat představitele těch států a konkrétní osoby a dát jim najevo, že třeba nejsou vítáni na našem území a podobně. A pokud jde o tu obranu těch lidí, no tak to je to, co udělala třeba Masarykova univerzita, anebo jak už se tady bavíme o těch dalších státech, to znamená jako zvažovat, jakou budeme mít azylovou politiku a vůbec politiku týkající se přijímání lidí, kterým hrozí riziko v těch zemích původu. A myslím si, že v obou dvou těch oblastech obecně Evropa a Česká republika zvláště jsme velmi zdrženliví, a prostě je to většinové politické rozhodnutí našeho obyvatelstva, takže to už potom nemůžeme vyřešit v menšině, ale musí to být skutečně politické rozhodnutí v tom státě.
Naprosto souhlasím, že první věc je informování, takže ze své strany se snažíme informovat my. A pokud se ptáte, co můžete udělat vy, tak se zajímat především o to, co se děje. Je to jedna věc. No, ale pokud nechcete zůstat pasivní, jenom u toho přijímání informací, pak je dalším krokem vyvíjet tlak. Vyvíjet tlak můžete nejrůznějšími způsoby. Psát, co já vím, na IKEA, aby nekupovali běloruské dřevo, jo, třeba. A tím tedy nepodporovali ekonomicky ten režim. Oslabit režim ekonomicky a padne. Protože vevnitř žádná důvěra Bělorusů v ten režim už vlastně neexistuje. Drží se to jenom na síle. A síla vlastně policie, všechno na svých platech, na penězích. A nebo tlak můžete vyvíjet tak, že budete psát dopisy zase nejenom na tu IKEA, řekněme, nebo nějakým místním zástupcům politickým, a nejenom místním z parlamentu a tak dále, ale taky dopisy do vězení. O tom mluvili třeba hodně mý kolegové, spisovatelé, literáti, co byli na světě knihy z Běloruska. Říkali, a to není nic nového, je milion svědectví, že ten dopis, který přichází do vězení, to je jednak velká podpora pro ty vězně. O tom zmiňuji, protože těch vězňů v Bělorusku prostě je opravdu hodně. A je to velká podpora. Představte si, že sedíte, nemáte tam matraci, nemáte nějaké jídlo, to jsme slyšeli vlastně svědectví dneska od Mikity, jak vypadá běloruské vězení. Celá pro 4 lidi, sedí tam 14 a nemůžou si lehnout přes den, jenom v noci, a v noci si nemůžou lehnout, protože tam není místo pro všechny a tak dále, a tak dále. Takže to, čím žijí, a mnozí jsou na těch samotkách, jo, Marie Kalesníková, teď jsme zjistili, že byla, teď nevím jak dlouho, 180, prostě půl roku byla na samotce, jo, sama, bez žádných informací, nic nedocházelo k ní, a před soudem vlastně to je vazba, že to si nedovedu ani představit, co se tam může odehrávat. Takže dopis se stává prostě objektem, kterým žije člověk, tomu věřím. Takže a to je zároveň taky ten tlak na to vězení, na tu správu vězení, že spousta dopisů třeba nedochází, o tom mluví spousta lidí, co vychází z věznic, říká, tak já jsem z těch očíslovaných dopisů 20 dostal jeden, jo? Ale ty dopisy vidí ta správa věznic, vidí tu podporu, a samozřejmě to vedení o tom ví, a taky vlastně je to tlak na ně obrovský, a to o tom mluvil, myslím, i Havel taky. Jo? Takže jsou to úplně konkrétní věci, a myslím, které může udělat každý. Já bych jenom doplnil, že Amnesty International Česká má vlastně program, jsou tam všechny ty adresy a tak dále, takže pokud byste si chtěli vybrat koho, plus právě sestra Marie Kalesníkové, Tatiana Chomič, vlastně spustila projekt, kterým jako kmotrů, který je tedy primárně teda míří na politiky, ale v zásadě jakékoliv veřejné osobnosti nebo i třeba nějaké skupiny lidí, si vlastně jakoby adoptovat svého politického vězně. A vlastně jako jednak mu psát
třeba na nějakých sociálních sítích prostě připomínat jeho osud a prostě je to nesmírně důležité a pro ty lidi je to jedna z hlavních vlastně jakoby záruk toho, že prostě z toho vězení vyjdou živí. Tak, tamhle vidím další otázku. Dobrý den, nebude to teda dotaz, ale pan Dimitrov mi to povolil, že myslím, že předchozí otázka na to, jak se konkrétně moci v Čechách nějak zapojit do pomoci Bělorusům, je dobrá. Nemyslím si, že by to nutně muselo být jenom vlastně připomínáním nebo tím tlakem, protože už jako studenti jak UK, Masarykovy univerzity, univerzity v Olomouci, v Ostravě, v Liberci, se snažíme v rámci projektu 11+1 vytvořit zázemí pro běloruské studenty a pro akademiky, kterého by se mohli ve střední Evropě mimo, jak už bylo zmíněno, Polsko, Litvu, Ukrajinu, posílit tenhle pás, aby se mohli něčeho chytit i u nás. A budu velmi rád, když případní zájemci, ať jste Češi nebo Bělorusové, se ještě stavíte ve foaje a můžeme probrat třeba nějakou vaši účast. Jo, děkuji. Tak, no, my děkujeme za tady ten program, protože to je, myslím, úplně skvělé. Tak, ještě nějaké dotazy? Už se teda blíží 10:30. Ano, tamhle nahoře. Analyze communication with Lukashenko, and once I met that he speaks about Lukashenko like about Putin, sorry, about he like his boss. It's in Russian, it's called chef. So Lukashenko recognize Putin, in my opinion, like a boss. And this is a lot of bilateral agreements between Lukashenko and Putin, and country deeply depends on Kremlin economically. Also, we have like a common army and common training of army. And but it's not case to think that Putin will not change, will not allow to change elite in Belarus, because we have cases of Kyrgyzstan. He allowed to change elite in Kyrgyzstan. I mean, Bakiyev case. He allowed change elite in Armenia, Pashinyan case. So, I'm not sure that it's a very big restriction from Russian side to put my country in a new perspective. Já bych to jenom taky jako doplnil, protože ten společný stát Ruska a Běloruska existuje na papíře už prakticky 20 let. Včetně toho, že prostě kromě té celní unie, vlastně té velmi úzké koordinace armád, bezpečnostních složek, prakticky všichni důstojníci běloruského nebo značná část běloruského KGB mají za sebou studia v Moskvě a tak dále. Tak jsou tam prostě věci, které jako stále prostě mu Rusko tlačí na nějakou blížší integraci. A to je tam třeba, že bude společná měna. A Lukašenko říká, samozřejmě, výborně, ale budou dvě emisní centra. Jedno v Moskvě a druhý v Minsku. Takže to samozřejmě pro jakýhokoliv příčetného ruského ekonoma je noční můra. Jako nechat Lukašenkovi prostě tiskárnu na ruský peníze de facto.
Jo, tak, takže na tomhle tom neustále ty integrační jako snahy ztroskotávají a Lukašenko prostě stále si zachovává jako vlastně obrovskou moc nad celým tím státním aparátem a i z Kremlu prostě zaznívá, že oni by ho velmi jako rádi vlastně vyměnili za někoho méně prostě svéhlavého, když to řeknu diplomaticky, ale vlastně přiznávají, že na to nemají úplně páky. Oni samozřejmě jsou ekonomicky na Rusku jako závislí, ale pokud by Moskva prostě přiškrtila přísun těch peněz, tak by ten režim mohl skolabovat a to si samozřejmě teda v Kremlu nikdo vůbec nepřeje. Tak, se omlouvám za to mé vypadnutí z moderátorské role, ale já jsem právě zrovna v pondělí o tom psal velký článek, takže jsem z toho ještě takový celý plný. So, thank you so much. I'm from Belarus and I study here. And I have heard the information that our ex-president said that everybody who study or work abroad, they will lose the Belarusian passport and that we will haven't got the possibility to came to the our country and I want to ask you, maybe, is it possible that we will have some help from Czech Republic and in which ways it can be? Tak já myslím, že to má dvě roviny. Jedna je teda právní, jak to vlastně je s těmi lidmi, kteří jakoby takhle přišli o občanství. A druhá tedy, jak by to změnilo, tak dobře, tak Sergej už je český občan, Andrej ještě ne. Tak jak by to je ovlivnilo? Tak tam jde o to, jestli je to jenom nějaká obava z trestního postihu v Bělorusku, anebo jestli je to opravdu odebrání státního občanství. To nevím, nemám. Aleksandr Lukašenko tohle to pronesl v rámci tak jedné z těch jeho monologů, že prostě všichni ti, kteří prostě jsou v zahraničí a pracují proti režimu, takže prostě přijdou... Tak s tím máme také zkušenost komunistického Československa, že vlastně všichni emigranti, skoro všichni emigranti byli trestně stíháni a v průběhu toho trestního stíhání zbaveni mimo jiné majetku i státního občanství. Jako my nemůžeme chtít po tom režimu, aby vám ta občanství nebral, ale v podstatě budete-li žít na území České republiky v pozici takzvaných apatridů, to znamená lidí bez státního občanství, tak v takovém případě vlastně by Česká republika měla být ještě aktivnější ve vaší ochraně. Tak, pánové, jak vy jste na tom? Považujete to za reálnou hrozbu? I consider this like political rhetoric of Lukashenko. Don't really believe in that can happen, an exception of political activists. As we know, it was like a crime in Kyiv. We found a hanged out activist in the Kyiv park who was very active against the Lukashenko regime. And we know at the moment our parliament in Belarus adopted the law. If you will call to sanctions against Belarus, you will be put under criminal law and sent to the prison in Belarus. So I think it's dedicated mostly on our political activists outside of Belarus. I think it's our embassy, official embassy, like Lukashenko embassy, who will check these people and send information to the center.
So we, I think we should work close to this official Lukashenko embassy to ask them who are these workers, do they really control us? Maybe it's KGB workers, and I think Czech authorities or Lithuanian authorities should send out these people from the country. Tak děkuji, protože se nám čas již nachyluje. Tak má ještě někdo závěrečnou otázku, tamhle vidím. Děkuji, dobrý večer. Já bych se chtěla zpýtat ještě k té situaci na bělorusko-polské hranici, s tím, že vlastně Polsko dost tají, co se tam děje. Či má Evropská unie nějaké mechanizmy, v rámci kterých by tam věděla dostat humanitární pomoc, alebo teda zpřístupnit tu oblast reportérom? A podotázka, či sa Európska únia nemanévrovala do tejto pozície vlastne sama tým, že vytvorila akýsi precedens tým, že platíme vlastne Maroku aj Turecku za to, že zadržiavajú migrantov na svojom území. Ďakujem. To je asi otázka pro vás. Ja nejsem úplne specialistka na právo Európskej únie, ale jakoby z členství v Evropské unii nevyplývá členským státům skoro žádná povinnost bezpečnostní oblasti. To znamená, že to jsou všecko jako záležitosti, které nejsou regulovány právem Evropské unie, pokud se právě týká toho, že Polsko, se domnívám, že právě v tom pásu okolo hranice vyhlásilo nějaký stav nouze nebo zvláštní nebo výjimečný stav a na to mají členské státy právo. Jiná věc, jak už jsem říkala, ale to je spíše v oblasti cizineckého práva, protože existují určité standardy, které musí být dodržovány z hlediska cizineckých standardů v rámci celé Evropské unie. Nicméně tam není nějaký konkrétní nástroj, kterým by se jednotlivec mohl domáhat obrany, třeba před Soudním dvorem Evropské unie, kdežto naopak myslím si, že ta nejefektivnější ochrana by byla možná pro ty jednotlivce, kteří tedy se nacházejí na území Polska a Polsko vůči nim případně neplní nějaké své povinnosti, které vyplývají z Evropské úmluvy. Takže to je spíš mechanismus tedy lidskoprávní ochrany, ale znova říkám, ani ze strany Rady Evropy, ani ze strany Evropské unie neplynou žádné pravomoci vůči suverénnímu státu, že by mu mohl regulovat to, co se děje na území toho státu. Pouze kromě těch nástrojů, o kterých už jsem mluvila. A ještě tam byla jedna otázka. Jo. A potom vlastně nějaké mezinárodně politické dohody s Tureckem. To je zase spíše politická otázka, ale já se domnívám, že tady je to úplně jiný mechanismus, že vlastně ty dohody Evropy s Tureckem byly skutečně jenom o tom, že nějakým způsobem nebudou vlastně k nám přicházet ti uprchlíci z určité části světa jako nekoordinovaným způsobem, kdežto tady mně přijde, že celá ta vlna je právě zorganizována. Jo, že to je vlastně opačný gard, takže si myslím, že to je nesrovnatelné, ty dvě situace, aspoň z mého pohledu. Tak, já děkuji. Já jsem úplně zapomněl, já tady, co by moderátor, jsem v zásadě jako záskok, protože měla to moderovat Adéla Dražanová, moje kamarádka, kolegyně z časopisu Reportér, které prostě dítě jako onemocnělo a tedy z karanténních důvodů nemohla přijet. Ale já bych chtěl jenom využít této příležitosti, že Adéla spolu ještě s další kolegyní Terezou Šupovou nedávno vydali velmi zajímavou knížku, takže pokud vás Bělorusko zajímá nebo teďka díky tomu filmu zaujalo, tak vyšla knížka, která se jmenuje Bělorusko, cesta ke svobodě a je to 9 rozhovorů s různými lidmi od Alese Bělackého, šéfa lidskoprávní organizace Vjasna, který je taky už vlastně od září za mřížemi, až po různé jako mladé
umělce a podobně. Takže pokud vás Bělorusko zajímá, tak myslím, že tohle je zcela unikátní knížka pro nějaký vhled do toho, jak běloruská společnost je nějakým způsobem teďka se sformovala. A tímto děkuji vám všem, kteří jste vydrželi do tady těch velmi pozdních hodin. Děkuji organizátorům Masarykově univerzitě a všem, kteří se podíleli na tomhletom večeru a samozřejmě všem našim hostům. Děkuji.